Ahoj všem knihomolům, tady je Rodav, vítám vás u nového videa, u nového knihankovského povídání a dneska budeme pokračovat na takové té naší vlně novinek. Já tady mám svíčku jasmínovou, nádherně voní, já jsem ji dostala od Edana k Valentínovi a vedle ní mám takhle ještě kafe, které před chvilkou donesla babička. Tam vzadu, úplně vzadu, to nevím, to asi nevidíte, jsou ještě mrkvánky, které jsou taky výborné. A vlastně za tou svíčkou, vidíte to, nevidíte to, nevidíte, ale za tou svíčkou se skrývá ještě naše dnešní večeře, Rio Mare, to nějak. Takže to byla hezká vsuvka s jídlem, já se omlouvám. Každopádně ještě jedna věc, než začneme. Mám na sobě dneska svetr, který jsem dostala od své babičky. Nosila ho předtím babička, ale už se v něm necítila dobře, takže mi ho dala. Dneska ho mám poprvé na sobě a cítím se v něm trošku jako... prostě taková ta móda v zajetí démonů. Mně se teda mimochodem hrozně líbí a hlavně, nebo spíš se mi líbí účest hlavní hrdinky Lorraine Warrenové, který má v druhém dílu v zajetí démonů Conjuring 2. Ale já prostě nevím, jak si ho udělala, ale je velmi krásný. Tudíž já jsem si dneska tady vyrobila takovýho, já nevím, polobobajzna a nemám to jak ta Lorraine, ale třeba na to časem přijdu, jelikož se mi vážně líbil. A teď tedy už pojďme na ty novinky, protože dneska jich je tu hodně a hlavně to dnešní video bude mít, řekla bych, velmi jako silné obsazení, bude tu strašně moc špěků, strašně moc knížek, na které jsem se těšila dlouho a nebo které považuji za naprosté top stropy už teď. A jednu knížku, jak jsem říkala vlastně v tom hororovém videu, že tomu říkám Černý kůň, tomu hororu. A i mimochodem moc vám děkuju za nádherné ohlasy, to mi dělá obrovskou radost. Tak já nevím, jak mám říkat těm knížkám, nebo spíš těm knížkám říkám špek špeku, tak tu mám jeden velikánský špek špeku, Váška. Kdyby jedna jediná knížka z tohoto videa vás měla tak nějak tak Váška, protože už ji přečetla moje mamka a totálně se do ní zamilovala. Tím stylem, že dneska ráno tady seděla a protože dočetla teď jednu knížku a normálně přemýšlela o tom, že by tu Vášku si přečetla ještě jednou. Odznova, prostě po druhé. A to se ještě v životě nestalo. To se nestalo ani u knihy na smrt, takže jsem z toho byla taková trošku v šoku. A Váška se v mém pořadníku posunula někam jako hodně, hodně nahoru. A moc se na ní těším. Ale já se u ní potom zaseknu, protože budu mít i co říct k paní autorce a tak dále, takže všeho času. Vlastně bude hned druhá v pořadí, koukám se, že ji mám na tom, tak za chviličku už to bude Váška. Tohle video by se dalo rozdělit do dvou kategorií, do dvou částí, ale budou navzájem propojené a provázané, jelikož se bude spojovat jakoby Euromedia, nebo spíš knižní klub. A první velká hromada, kterou mám tady a za chviličku si ji budeme věnovat, tak to jsou knížky, které nám přišly v rámci spolupráce s Euromedia, takže já strašně moc děkuju. Jak jsem teď nenatáčela, tak vidíte, že se mi opravdu hodně moc nahromadily. Takže dneska opravdu se hrozně těším, že vám je už konečně můžu ukázat a představit. No a potom ta menší kupička tady tadle, tak to byl můj nákup z knižního klubu, kde jsem jako člen, nebo spíš my členky s maminkou, jsme dostali poukázku, slevový kód a ten končil na Silvestra roku 2020. A protože já celý rok 2020 neustále něco doháněla, nestíhala, tak jsem tu objednávku odeslala asi za minutu půlnoc. Tudíž stihla jsem to, ale bylo to moc rychle, jelikož jsme tu ještě o 11:30 hráli Člověče nezlob se, tuším, že to bylo, nebo Kostky. A já potom sedla k počítači, mega rychle to naházela do košíku a odeslala to, ale stihla jsem to. Nicméně tady je výsledek. Já teda z knižního klubu nakupuju hodně ráda. My v podstatě předtím, než se nám hodně rozjeli ty spolupráce, ale oni v podstatě jako taky zanikají, jo, vy třeba tady mám dneska už i knížky z hostů, které už teda teďka kupuju, tak jsme nakupovali z knižního klubu každý měsíc a dá se říct, že je to asi moje největší srdcovka, protože ten e-shop jako nejvíc znám a fakt jsme objednávali od tama. Občas jsme objednali třeba z dobrých knih, občas z mega knih, občas z Dobrovského, ale nejvíc z knižního klubu. Ale říkala jsem to, že do budoucna bych mohla zkusit i ten BookTok, protože tam ty slevy jsou super. Ale ještě jsem v životě neobjednávala z BookToku. Ale přemýšlím nad tím, nebo spíš myslím, že se k tomu dostanu jednou. Tak jo, takže začneme těmi knihami, které nám přišly. A jako první, já tady mám úplně krásnou, nádhernou knížku, ale dneska tady budeme mít jako hodně takhle krásných graficky, vizuálně, obálkově knížek. Je to sága rodu Hardcastrů. Hardcastrů bych řekla. Hardcastrů? Aha, tak já jsem celou tu dobu, co tu knížku máme doma, tak já jsem
říkala vždycky Sága rodu hardcastru, ale teď se koukám na to, že to asi tak úplně nebude. A tak to ještě potom pozjišťuju. Každopádně toto je taková jako částečně už klasika, protože pan autor zemřel, on se narodil tuším, že v roce 1918, ne v roce 1919, zemřel v roce 1979, takže byl poměrně mladý, bylo mu 60 let. A ta knížka poprvé v originále vyšla, tady je napsané 2014. No to ještě pozjišťuju, protože mám pocit, že na Goodreads jsem viděla něco jiného. Nicméně já jsem si původně myslela, že to je standalone, protože i když si rozkliknete databázi knih, tak tam není uvedeno, že to je série. Ale ve skutečnosti je to duologie, to znamená, že po této knižce následuje ještě jedna další knižka, která potom se věnuje dále té rodině, těm členům právě od 50. let dál. Dneska jsem to zkoumala na Goodreads, tak doufám, že jsem to vyzkoumala správně. A chvilku jsem si dnes myslela, jestli obě dvě ty knižky nejsou tady v tomhle českém vydání najednou, stejně jako to máme třeba u knižky Na smrt, protože ta taky, že jo, na Slovensku vyšla ve dvou knížkách, ale tady v Česku vyšla v jedné. Ale vypadá to, že ne, protože Goodreads mi hlásilo, že obě dvě ty knihy mají skoro 600 stran, což odpovídá, tahle má skoro těch 600 stran, tuším, že a ten druhý díl je na tom podobně. Takže toto je první díl, který je velmi zajímavý tím, jakou dobu mapuje. On totiž mapuje 19. století, nebo spíš konec 19. století až 50. léta 20. století. A zdali jsem to dobře pochopila, tak ten druhý díl potom jede dál, 50. léta a dál. Až tedy předpokládám nějak do těch 70. let třeba, protože pan autor zemřel v roce 79. Já doufám, že když vyšla tahle, že se v budoucnu můžeme těšit teda i na tu druhou, ačkoliv si myslím, že svým způsobem to tady asi bude jakože plus minus uzavřené, že při nejhorším, kdyby ta druhá třeba nevyšla, tak rozhodně ta první jako bude stačit si přečíst. Ale bylo by fajn, kdyby ten druhý díl vyšel. A tato knížka tím obdobím, které zachytává konec 19. století až 50. léta 20. století, tak ona obsahuje první světovou válku, druhou světovou válku a předtím ještě burskou válku. O burské válce já toho vůbec moc nevím, takže to musím ještě dostudovat. A dá se říct, že tento obsáhlý román mapuje jednu rodinu, několik generací, takže je to rodinná sága. Miluju rodinnou ságu a já miluju i sledovat osudy lidí, příběhy lidí i rodin, jak do toho jejich života zasáhne válka. A tady jsou to teda hned tři války, takže jsem hodně zvědavá. Ta rodina podle mě se stane velmi mocnou, ale půjde od začátku, kdy vlastně byli chudí a všechno si to postupně vybudovali sami, takže jsem zvědavá na to, jak to bude. Já ještě předtím, než ta knížka vyšla, tak jsem ji viděla právě na webu knižního klubu už x měsíců předtím, prostě než vycházela. A mě zaujala samozřejmě ta obálka, která je nádherná. Za prvé je teda na ní pejsek, ale za druhé mě se ta obálka líbí prostě sama o sobě, jak je tam ta dívka, má na sobě ty šaty a krásný účes. Já takhle na tenhle typ obálek jsem. No a tím, že je tady ten pejsek, nádherný chrt, tak jsem si původně, než jsem si poprvé přečetla anotaci, myslela, že ta rodina třeba bude chovat pejsky, nebo že tam ti pejsci budou hrát nějakou význačnou roli. To teda asi bohužel si myslím, že tam úplně nebude, ale tak to nevadí, těším se na to, jsem zvědavá. Tady u téhle knížky asi počítám trošku s tím, že je možné, že bude napsaná takovým trochu zastaralým jazykem, protože přece jenom ten pan autor to psal před několika desítkami let. Ale to nevadí. Taky si myslím, že ta knížka bude svým způsobem pomalejší a já se těším na popis života té rodiny a jsem zvědavá na všechny ty vztahy a kdo bude jaký a kdo mi bude sympatický a kdo mi nebude sympatický. Třeba mi budou sympatičtí všichni. Uvidíme. Objevila jsem tady to kouzlo tlačítka, že si to můžete pauznout, takže káva, bože. Ale závislák, no. Ale výborná. Tak jdeme dál. Jako další teda ano. Tak ta druhá. Takový můj tady hlavní tahoun. Váška. Váška.
Společné čtení, ale zase dneska by to nechtělo tolik odboček, Irčo, ale přemýšlela jsem nad tím, mě to vlastně dala jako první nápad Nikolka Ďumbírka, že by nebylo možná špatné to společné čtení dělat nějak tak více spontánně, protože já teďka vlastně v tom roce 2021 jsem uvozovky uvázána k takové povinné čerbě, že co dva týdny to stream, to kniha, nebo někdy třeba i víc knih. A samozřejmě já se na to těším, já jsem si to nastavila sama, byla to moje svobodná volba a já se na ty knížky fakt moc těším, ale třeba kdybych to neměla naplánované a dělala to spontánně, že bych třeba vzala knihu a řekla, hele, za dva týdny bude stream, že buď bych měla takhle něco oskoušené přes mamku, nebo vlastně i přes tu samotnou paní autorku, anebo bych třeba to četla a když bych to četla, tak bych poznala prostě, že to je něco, co s vámi chci sdílet, o čem se chci pobavit, tak kdyby to fungovalo takto, vlastně fakt jako z fleku a hodně spontánně, tak váška se rozhodně dostane do společného čtení. A takže přemýšlím, že možná od příštího roku bych to tak udělala, že bychom společné čtení neměli naplánováno na rok dopředu nebo i několik měsíců dopředu, že by to byla hodně spontánní záležitost. Ale zase vím, že když jsem to na jednom streamu navrhla, tak hodně z vás jste mi psali, že vám vyhovuje mít to jako dlouho dopředu, abyste si mohli vybrat, abyste si ty knížky mohli třeba dopředu obstarat, takže moc nevím, jak to ještě vymyslím, ale budu nad tím přemýšlet. Nicméně váška, no moje mamka tu knížku přečetla a jak už jsem říkala, dneska ráno přemýšlela o tom, že by si ji prostě přečetla znova od začátku. Ta knížka je od úžasné, úžasné paní autorky Layli Meacham. No je úžasná. Poselství růží a sen o Somersetu jsou mé velké srdcovky. Já se moc těším na reading a hrozně se těším, až si konečně přečtu Titány a potom aj takové ty jednodušší, no jednodušší možná taky trošku, ale ty tenčí knížky, ty romantické, a které trošku jsou jako asi budou oproti tady těmto vozovky méně velkolepé, ale těším se na to také. A pokud tuhle paní autorku neznáte, tak moc doporučuji. Poselství růže je nádherná kniha, ale pokud jste ji nečetli, tak si určitě napřed přečtěte Sen o Somersetu. On oficiálně ten Sen o Somersetu je druhou knihou, ona ho napsala později, ale předchází knize Poselství růží časově, takže já třeba až to budu číst po druhé, tak určitě jako první budu číst Sen o Somersetu a až potom budu číst Poselství růží. Jsou to nádherné knížky za srdce, chytlavé. Nicméně váška, to je asi ještě jakoby výš. Potvrdila to moje mamka a shodou okolností v podstatě i sama paní autorka. Ona na konci děkuje mnoha lidem, hlavně lidem, kteří pomáhali z historického hlediska. Měla konzultace s odborníky na druhou světovou válku, na to, jak fungovala hierarchie a struktura SS, jak prostě bylo Německo za třetí říše, jak to tam bylo všechno nastavené, špioni a tak dále. Sama Layla na konci píše, že to pro ní byla k napsání nejnáročnější knížka, že fakt, než si vůbec nazjišťovala ty historické souvislosti, než získala nějakou úplně nejzákladnější strukturu nebo podporu, nějakou jako opěru, o kterou by se mohla opřít a začít psát ten příběh, než si vůbec, jakoby, chápete, vybudovala ty základy, tak to trvalo velmi dlouho. A já teda bohužel tu knížku Váška pro mě trošku jako doprovází smutek, jelikož já jsem se po dlouhé době podívala na Facebook paní Layli, ona je úžasná, ona je dáma, ona je elegantní, ona je pro mě taková lady, ona je pro mě důkazem toho, že vlastně stárnutí je krásné, já vám jako velmi ráda staré ženy, teď to zní asi jako blbě, ale mně se prostě líbí, když je žena dáma, když je elegantní a když stárne s grácií, když nemá potřebu na sebe plácat plastiky, jít proti přírodě. Vy to asi víte, já jsem proti plastikám, nechápu prostě, jak holky v mém věku mají i plastiky. Myslím si, že někdy ty nedokonalosti, vozovky na našem těle jsou třeba něčím, co nás dává tak nějak jako jo, tak jsem trošku jiná. Já mám třeba křivý zuby a mám křivý nos, jak jsem naletěla na ten sloup, ale nechtěla bych si to jako vylepšit. Takže já to trošku za sebe nechápu tady tohle. A mně se strašně líbí, když prostě ty ženy jsou dámy a stárnou přirozeně, protože se mi to líbí. Mně prostě
Mně osobně, říkám, je to můj názor, ale mně se nelíbí, když se vylepšují plastikama a tak dál, protože jako proč? Proč cílit o dokonalost, která potom stejně vede akorát k umělosti, která je vlastně pořád stejná, takže stejně nudná v podstatě. A proč jít proti jako věku, proč jít proti přírodě? Můžu se udržovat fit, můžu se hezky obléct, můžu se namalovat, můžu cvičit, jo, takhle všechno to, jo. Ale proč prostě nějaké botoxy a tak, vždyť vrásky, to je důkaz toho, že žijeme a že už jsme něco prožili. A mně se to velmi líbí, že ta Leila je prostě neuvěřitelně elegantní a mně se strašně líbí povahově i vzhledově. Jen bohužel jsem teď nedávno přišla na ten její Facebook a zjistila jsem, že už dlouho, hodně dlouho bojuje s rakovinou. A ona je neuvěřitelné sluníčko, ona je nemocná, vážně nemocná a i tak jako šíří tu energii. Ona má strašně moc ráda ty svoje fanoušky, miluje své čtenáře, komunikuje s nimi. Je tam úžasná komunita kolem ní, ona fakt váží si svých čtenářů a pohlíží na ně jako na lidské bytosti a fakt jako je má moc ráda. A ona je teda pořád neuvěřitelně nádherná, elegantní. Ona, když třeba je tam vyfocena, jak sedí v tom křesílku a má chemoterapii, tak ona tam má krásnou jako deku s bambulkama, má nalakované nechty, je krásně upravená, nádherně oblečená. Takže ona neustále je stejná, ale bojuje prostě s vážnou nemocí. A teď, co jsem viděla ty poslední fotky, tak opravdu hodně moc sešla chudinka, strašně zhubla, jo, ty vlásky, to obočí, takže řasí, mě jí hrozně, hrozně moc líto, strašně jí držím pěsti. A obdivuju jí nejen jako spisovatelku, protože to je úžasná spisovatelka, ale hodně jako člověka. No a tahle knížka tedy, ocitáme se, jak už možná poznáte z obálky, ve Francii v průběhu druhé světové války. Takže ano, na jednu stranu je to další knížka z druhé světové války, ale moje mamka ji zařadila hned po knize na smrt. Takže tahle knížka předběhla pecky jako například Jediný muž, Slavík u mamky a další tituly. Ne, hned na druhém místě po Karikově na smrt, což třeba pro mě jedno obrovské wow a těším se na ní úplně nepopsatelně moc. Nejradši bych se do ní pustila hned. No, ale sice je ve Francii, okupovaná Francie, druhá světová válka, ale hlavní hrdinové jsou Američani. A je to pět lidí, kteří odchází, odjíždí do Francie, aby prostě bojovali proti nacismu. Jsou to špioni. Váška, to je název té jejich organizace, ono tady je to jejich kódové jméno, tady je to nádherně vysvětleno. Proč váška? Jo. Snadno je zahlédnete, ale nechytíte. Jsou přirozenými mistry úniku, jo, a je to tady prostě vysvětlené. Ale těch pět hrdinů. Texaský atlet s německými kořeny, osiřelá módní návrhářka, syn francouzsky a bohatého podnikatele, chudý muškař ze středozápadu, překrásná šermířka. Takže pokud jsem to dobře spočítala, tak tři kluci a dvě holky v této knižce budou. A tahle knižka je určitě i romantická, bude tam láska, ale je to i napínavý akční thriller, což byl třeba i Jediný muž a já to miluju tady tohleto. Jo, takže akce, napětí, intriky a mamka byla strašně smutná. Jí ta knížka úplně zničila, takže předpokládám, že tam přijdeme o nějakou, jako, nebo určitě tam přijdeme o super postavu. To je právě zvláštní, protože na začátku téhle knížky, úplně na samotném začátku, tady, ano, zase, tak seznam postav napřed a potom v první kapitole, hned asi ve třetí větě, vy máte řečeno, že z těch pěti jeden unikl u Ofous, tři se zachránili a jedna ta postava zemřela. Což jako je svým způsobem spoiler, ale třeba to tak nebude, já nevím, ale je to tady řečeno, jo. To v podstatě nějak ten jejich velitel bude vzpomínat a budeme odkrývat ten příběh, jo. Takže jako překvapilo mě to, že hned takhle na začátku, mamka mi to tehdy právě taky říkala, že jí to strašně překvapilo, že to tam ta paní autorka dala, ale pak už se k tomu nevyjadřovala, takže těžko říct, jak to je, jestli to tak vůbec bude. Třeba ta realita byla úplně jiná a jen se to třeba špatně zaznamenalo, jo, nebo cokoliv. Takže jsem zvědavá, ale tady tohle prosím vás, pokud trošičku inklinujete k těmto knížkám, tak paní autorka úžasná, má mamka tuhle knížku zbožňuje a já jsem na ní maximálně nalákaná, takže za mě je tohle opravdu úplně největší top strop z tohoto videa a knížka, na kterou já se nejvíc těším
A to považuji, že i ty ostatní knížky jsou úžasné, velmi lákavé, ale tahle, kdybych to měla takhle označit, tak pro mě z tohoto videa je nejlepší. Tak. Tak jako další tady mám knížku Saboteur s Osvětimi, což je teda další příběh z druhé světové války. Tenhle je samozřejmě úplně jiný, než byla Váška. Tady máme v podstatě autobiografii, nebo je to skutečný příběh muže, který přežil koncentrační tábor, který přežil Osvětim. Přesněji řečeno, on přežil osvětimský zátecký tábor Monowitz. A ten pán, tady vzadu jsou i fotografie, a zkusím vám něco najít rychle. Tady třeba, jestli ho uvidíte, tady je on, tady je se svou manželkou, se kterou se tuším vzali v roce 46. Ano, a ten pán se dožil nádherného věku. On se narodil, to jsem tady tak někdy viděla, ano. On se narodil 1919, takže byl vlastně stejný ročník jako pán, co napsal tu rodinnou ságu, kterou jsme měli na začátku, a zemřel v roce 2011 po dlouhém době, po dlouhém boji s Alzheimerovou chorobou. Trochu mluvám, to připomnělo v tomhle dědu. No, je to taková zákeřná nemoc. On přežil, on v tom táboře byl 22 měsíců a ve svém vyprávění líčí nejen krutosti, jichž se nacisté dopouštěli na vězních, ale zachycuje i solidaritu mezi zajatci, kteří se pokoušeli proti Němcům vést skrytý odboj. Po válce podal svědectví o osudu svých kamarádů, kteří se vysvobození nedočkali. A na konci té knížky najdete bohužel hodně dlouhý seznam jmén, mužských jmén. Vždycky tam máte datum, kdy zemřeli, nebo možná je to spíš datum transportu, ne, to bude asi datum smrti spíš. Jejich číslo, které dostali v táboře, čí to byl syn, kde třeba bydlel, jaké měl povolání, v jakém hrobě je umístěn, většinou jsou to hromadné hroby, a v jakém věku zemřel. Většinou jsou tady kluci v průměru, řeknu třeba 25 let, takže když procházíte ty stránky plné jmen, prostě mladých kluků, kteří měli život teprve před sebou, tak už to samo o sobě je samozřejmě velmi jakoby tísnivé a smutné. Já jsem si četla ten prolog, jak vždycky takhle u těch videí se koukám na tu anotaci o autorovi, na internetu si dohledávám, čtu třeba poděkování, začátky knih, listuju, prostě užívám si ty chvilky s knížkou. Tak jsem tady četla prolog a právě v tom prologu ten pan, který to prožil, jak vidíte, napsal to někdo jiný, ta knížka i vyšla až po smrti toho pána, který to skutečně zažil. Ale ten pán, teda Artur, měl vlastně do konce života velmi živé noční můry. Nikdy se nezbavil toho psychického teroru, poznamenal ho to samozřejmě, že jo, logicky. A už to bylo navždycky s ním. Takže tohle je další svědectví z války, můžu to takto označit. Je to příběh britského vojáka, uvězněného v osvětimském zajatenském táboře, který teda přežil, potom žil ještě spoustu let, a takhle si můžete přečíst to, co tam všechno prožil a jak přežil. Potom tady mám, dneska se hodně kolem té druhé světové války, nebo aspoň teďka ze začátku budeme motat, Holky od Spitfireů. Spitfireů asi, že? Spíš. No, ta moje výslovnost. Je to od paní autorky, která bydlí na Novém Zélandě a miluje procházky v přírodě, tak jsem myslela na to, že tam opravdu se vybrala v podstatě k bydlení možná i tu nejlepší lokalitu na světě, nebo jednu z nejlepších, nejkrásnějších. Tam ty procházky musí být úplně uchvatné. Takže paní autorka je z Nového Zélandu a už jednu knížku tady v Česku napsala a vydala. A tuším, že se to jmenovalo Sezdány válkou. Já jsem to četla před několika lety. Nebylo to špatné, ale bylo to spíš takové odpočinkové, relaxační čtení. Jo, jako příběh holek, ale nebylo to nic zase jako takového úplně úžasného. A tady máme taky příběh holek, ale mě velmi potěšilo, když jsem se dneska koukala na databázi, že tahle knížka je hodnocena daleko lépe než ta knížka předchozí, která se mi sice líbila, ale bylo to takové spíš odpočinkové čtení, jak už jsem říkala. Takže od téhle čekám, že to bude lepší. Opět tu máme příběh několika dívek, mám pocit, že jsou to tři dívky. Hlavně hrdinka je Američanka, takže něco jako Váška, Američanka, která odlétá do Evropy, aby pomohla vlastním úsilím v druhé světové válce. Akorát ve Vášce jsme měli špiony, mimochodem v té knížce Váška. Velmi dobře je tam popsán i
výcvik těch špionů. Jo, tam než oni se dostanou do té Francie a vyloženě začíná ten příběh, ta akce, ta knížka jako taková, tak tam předtím máte výcvik, který je velmi dobře popsaný. Už to je hodně poutavé, mamku to strašně bavilo. Tady teda hlavní hrdinka Američanka odchází do Evropy, aby se prostě zapojila nějakým způsobem do války, aby pomohla, jmenuje se Lizzie. A ona je vyslána do Británie, kde v podstatě jde o to, že ty holky pilotují letadla a pomáhají z továren na základny prostě převést, nebo spíš přeletět tím letadlem. A je tam samozřejmě i rivalita, tady budeme mít nějakou dívku Ruby, která s tou naší hlavně hrdinkou Lizzie soupeří o post nejlepší pilotky, ale samozřejmě není to jenom rivalita, je to i přátelství. Tady, jestli to vychází ze skutečné události, vlastně ano, ale není to úplně podle skutečné události. Krom toho, že ty hrdinky jsou fiktivní, tak paní autorka si trošičku upravila i historii jako takovou. Ona to na konci knížky vysvětluje, že se něčím inspirovala, opravdu nějakým útvarem, který takto fungoval v Británii s těmi letadly a ženami, které takto dobrovolně pomáhaly, ale že hodně je to i fikce z její hlavy, že to je vymyšlený příběh a trošku i vymyšlené ty okolnosti. Tam na konci to potom hezky vysvětluje. Takže já se na tu knížku těším. Nádherný příběh, během čtení budete dýchat za May, Lizzie i Ruby, ať už budou bojovat za uznání, lásku nebo o život. Takže já se na to moc těším a uvidíme. Těším se, že to bude i zamilovaný. Potom knížka Hledej mě. Dneska v tomhle videu tu budeme mít i hodně stálic. Liza Gardnerová, Tess Gerritsenová, měli jsme tu Leilu, Ježišmarja, Sandra Brown, takže hodně fakt takových našich zarytých stálic, které holky kupujou a kupovali už daleko předtím, než byl vůbec knihánkov. Lizu Gardnerovou máme ještě mnoho těch jejich knížek v takovém tom starém vydání. To byly takové menší knížky s takovýma hodně většinou tmavýma obálkama. Takže tohle něco úplně jiného. Ty knížky teďka vycházejí v jiném formátu, jsou větší. Takže Liza Gardnerová, jedna z našich stálic, je to jedna z našich nejoblíbenějších autorek, co se týká thrilleru. Mámka si často dává i její ratingy, protože ty její knížky má opravdu hodně ráda. Tady tato knížka je x-tou z té jedné série, kterou Liza Gardnerová píše. V podstatě internet jako takový v tomto formátu, taková moderní knižní internet teďka, to může považovat za čtvrtý díl, přičemž ten první, tam taková oranžová obálka, je tam ruka, dlaň, tak ten jsem dokonce i četla, ale už je to hodně, hodně let, takže si vůbec nic nepamatuju, ale vím, že ta knížka se mi líbila a že v sobě měla super twister, ale musela bych si ji přečíst znova. Nicméně ani to není první díl, jo, tohle není čtvrtý díl, to je ve skutečnosti snad sedmý nebo osmý a ta série u nás nevyšla kompletní, takže koukněte, když tak na databázi, nebo to čtěte od té oranžové, nebo možná můžete číst i přímo tady tuhle, ale co jsem se koukala, tak příběhy těch hlavních vyšetřovatelů, nebo těch lidí, co se tam kolem motají, tak už mají jistou minulost v těch knížkách předchozích. Tady námětem téhle knížky půjde o to, že máme pětičlennou rodinu, a z níž čtyři členi jsou brutálně zavražděni a pátá, 16letá dívka je pohřešovaná. A teď otázka, jestli je to oběť, které se podařilo utéct před tím krutým vrahem, a nebo jestli do toho nemůže být nějakým způsobem zapletena. Takže to je jakoby námět. Já jsem četla začátek, tam dojde taky k masakru, ale někde na vysoké škole nebo na nějakých kolejích nebo něco takového, ale Liza Gardnerová umí být docela drsná a tvrdá, jo? Takže ona se toho násilí nebojí, popsat násilí, což se mně samozřejmě líbí. Takže Hledej mě, nová knížka od Lizy Gardnerové. Potom tady mám knížku, no tak to je jedna taky z mých neočekávanějších knih úplně. Je to Poslední den, což je třetí díl, závěrečný díl. Konečně, už prostě dočkala jsem se, že já se toho dožiju tohoto. A Vteřinu poté. Vteřinu poté je za mě nejlepší postapokalyptická knížka a záležitost a nemyslím si, že to někdy bude překonané. Ta knížka je výborná. Ta knížka se zaměřuje na americkou rodinu,
Hlavní hrdina je tatínek, má tuším dvě dcery, mají dva pejsky, maminka, mám pocit, umřela na rakovinu, ale teď už nejsem, už je to dlouho, já jsem to sice četla několikrát, ale už si to musím přečíst znova prostě. No a oni žijou takový jako normální život, takové americké, průměrné, střední vrstva rodiny. A najednou vypadne proud. Prostě vypadne elektřina a nastane kolaps a naše společnost na to není připravena. Pan autor se snažil v podstatě skrz ty svoje knížky to i dostat dál a povedlo se mu to, protože to řešil i kongres, ale v podstatě se nic nevyřešilo. Ty jeho výkřiky nebyly úplně vyslyšeny, což on se k tomu vyjadřuje na začátku knížky, protože tahle vyšla v originále 2017 až 6 nebo 7 let po tom druhém díle. U nás vyšel první díl a nic a já jsem si myslela, že už nic dalšího prostě nevíde, že máme Smolíka. Pak vyšel druhý díl, ale po mnoha a mnoha letech a teď teda ten třetí. Ale v Americe v tom originále vlastně vyšel první díl, potom za chvíli druhý díl a tady tenhle až po několika letech. On tam právě na začátku píše, že za tu dobu, co jakoby se s těma čtenářama neviděl, že už jeho dcera vystudovala univerzitu, teď on si našel novou lásku. On ten pán mu už bude 71 let, on má nějaký doktorát nebo vyučuje historii a on je především znalec vojenské taktiky a techniky a všeho tady tohoto. V těch knížkách je to patrné, hlavně v tom druhém dílu. Pro mě první díl byl prostě špička. Já tu knížku budu milovat do konce svého života a budu ji doporučovat. Vy ji můžete sehnat jako paperback, já ji mám doma ještě jako ten původní první vydání hardback. Druhý a třetí díl vyšly jen v paperbacku, takže nemám možnost volby, bohužel. A tak hlavně, že vyšly, fakt jsem ráda, že vyšly. Takže druhý a třetí díl mám takto doma v paperbackích. Ten druhý díl byl pro mě velkým zklamáním po té jedničce, protože tam se to řešilo už v podstatě soupeření o moc, politika a tady tohleto. Což se dá jako na jednu stranu pochopit, že se tam prostě utvářelo nějaký nový svět, nová pravidla, takže i nová politická uskupení a tak dál, ale jednička byla o mnoho lepší. Ale dneska mě zase potěšil fakt, že když jsem si pročítala komentáře, tak čtenáři psali, že ten třetí díl sice není tak dobrý jako jednička, ale je o hodně lepší než dvojka, což mě potěšilo. A jsem zvědavá, jak to skončí. Nicméně, když si člověk přečte tady vzadu anotaci, tak pochopí, že to bude zase prostě politický souboj a tady tohleto. Takže takový ten pravý survival, jak byl v té jedničce, že prostě vypadla elektřina, není jídlo, tam to dospělo až do takové fáze, že oni, když tady vidím, že jo, tady čím myjeme nádoby, tak oni to očroubovali a jedli, snažili se vyškrábat ten tuk, který na těch trubkách zůstal. Takže až takhle, do takového stádia to tam došlo. Prostě survival, potom klasika, co potvrzují vlastně všechny post-apo příběhy. Jakmile se nějak vyřešilo tady ten problém třeba s tím jídlem nebo tak, tak nebo do toho ještě začaly jít lidi proti lidem, takže bitky, vraždy a tak dále. A tuším, že tam byl vlastně i kanibalismus. No prostě vteřinu poté je úžasná kniha. Druhý díl je druhý díl, třetí díl bude třetí díl, těším se na to moc a chtěla bych buď tenhle, anebo příští rok si přečíst všechny ty tři knížky. Nejvíc si užiju jedničku, ale tak dvojka a trojka k tomu patří. Prostě člověk, když přečte tu jedničku, tak i když je to potom třeba slabý odvar, tak musí číst dál. Jsem zvědavá na tu knihu. Jsem zvědavá. A lednička je nejlepší. Ale fakt doporučuji, pokud jste to nečetli, moc doporučuji. Další stálice, Sandra Brown. Sandra Brown píše takové romantické thrillery. A takové thrillery, které jsou odpočinkové, nenáročné, ale dokážou být i napínavé, strhující a velmi čtivé. No, střemhlavý pád, od toho čekáme něco podobného. Tady máme hlavního hrdinu, který je pilotem a hlavní hrdinku, která je lékařkou. Ona má za úkol dát nějakému pacientovi lék, který není schválený ještě, ale nejspíš mu zachrání život. A oni se tam nějak jako oba dva prostě přimotají, bude tam nebezpečí, oni se nějak tak jakoby spojí dohromady a budou bojovat proti zlu. A já moc jako nevím, jestli spolu i někam poletí, nebo jestli to bude jako kde to přesně jak bude. Ta anotace mi tady úplně, mi to z ní nevyplynulo. Jo, každopádně ten ráj, ten hlavní hrdina se s tou naší lékařkou seznámí i hned po havárii. Ona se jmenuje Bryn
A při následujících dramatických událostech ti dva přes veškerou nedůvěru stěží odolávají vzájemné přitažlivosti. Sandra Brown píše úplně úžasně, já už roky si plánu přečíst to Zdravím tě temnoto, nebo jak se to jmenuje. To je o holce, která pracuje v rádiu, vysílá v rádiu a prostě volají tam psychouš. A mně to přijde úplně super a takové děsivé, správně děsivé, když je prostě sama ve studiu v noci a teď ji tam volá psychopat, který po ní půjde nejspíš, jo. Takže to je super. A prostě Sandra Brown je Sandra Brown. Takže my doma se na tuhle knížku moc těšíme. A jak jsem říkala, že ta lékařka, mladá lékařka Brain má za úkol dát tu dávku léku, který nejspíš zachrání život tomu pacientovi. Tak tady Sandra Brown trošičku vychází ze skutečných událostí. Ona to opět se tomu věnuje na konci, kde to vysvětluje, přibližuje. Je to fikce, ale trošičku to z pravdy vychází. Ona to potom vzadu vysvětlí. Tak. Kniha Ztracených přátel. A tak to, jak už vidíte tady na obálce, je od autorky bestselleru Než jsme byli tvoje, kterou doma máme, ale zatím ji od nás nikdo nečetl. Tahle knížka se bude odehrávat částečně v současnosti a částečně v minulosti, kde se bude odehrávat příběh v druhé polovině 19. století a bude o černoších. Po válce byly rozděleny rodiny a my budeme takto sledovat právě příběh hlavní hrdinky, která se jmenuje Henny. A ona prostě chce najít znova svoji matku, chce najít svoje sourozence, kteří byli za americké občanské války rozprodáni po celém jihu. Takže tato knížka mapuje tu její cestu a to její pátrání a zda se jí to podaří nebo nepodaří. Tahle paní autorka je velmi zajímavá tím, že ona si do svých knížek vybírá takové části historie, které nejsou moc známé, které jsou tak jako zapomenuté, někde zastrčené v šuplíku. Tak ona ty šuplíky otevírá, vytahuje, zpracovává do poutavých knih. A tady tahle teda není tak dobře hodnocená, jako Než jsme byli tvoje, ale já se na ní těším. Já sice úplně jako nemoc teď opět, jak třeba říkám, že moc nemám, ne že nemám ráda, ale úplně nevyhledávám třeba LGBT knihy, tak já úplně nevyhledávám ani knížky o černoších, což jako na jednu stranu tady v téhle úžasné době politické korektnosti a tak dále, to je fakt super, protože to na mě občas vrhá, ne že může vrhnout, ale vrhá takové zvláštní světlo. Já proti tomu nic nemám samozřejmě, ale není to prostě vyloženě, co by mě nějak jako bavilo. I když třeba seriál, kde hrál Patrick Swayze, Jih a Sever, já ten mám moc ráda, ale třeba 50. léta USA a tak, úplně prostě mě to moc nebaví, ale já to mám asi po mamce, protože to taky tolik nebaví. Mimochodem, když jsme u těch černoších, tak já nechápu, proč jako z bělochů v knížek dělají černochy ve filmu, jo. Stalo se to v Bird Boxu, kdy mi z Bena, který byl modrooký blonďák, udělali černocha. A potom se to stalo ještě teďka o Ví o tobě, kdy z jedné té holky udělali černošku. Já absolutně nic nemám proti černochům, samozřejmě jsem za jejich práva, za všechno, ale trošku nechápu zas tady tuhle módu dnešní doby tady tohoto, jo, to mi trošku jako hlava nebere. Každopádně já o tom za stolik nevím, takže se velmi ráda něco přeučím z té knížky a moc se na ten příběh těším. On je doprovázen i různými novinovými výstřižkami a paní autorka to fakt do detailu prozkoumala. Na konci té knížky i vysvětluje, jak se k tomuhle tématu dostala, což se mi taky velmi líbilo, protože jí vlastně inspirovala jedna její čtenářka, která si přečetla ten její předchozí román, Než jsme byli tvoje, a potom jí napsala e-mail, že prostě tady ten námět a poslala jí ty novinové, protože ona s tím vlastně pracuje, že sbírala takto ty novinové výstřižky těch rodin, které se takto hledaly. A paní autorku to zaujalo a vytvořila z toho takto román. Takže já se moc těším a bude to úplně něco jiného, než co běžně čtu, ale fakt se těším. Potom tady mám knížku Ve vlastním stínu, což je thriller, asi jak už poznáte z obálky. A ta anotace je pro mě taková záhadná. Nicméně jako na mě vyplynulo, že to bude thriller o manipulaci, kde asi nebudete dlouho vědět, kdo je horný, kdo je zlý, kdo je oběť, kdo je manipulátor, nebo budou možná manipulátoři úplně všichni. Těžko říct. Je to první knížka, která od paní autorky tady v Česku vyšla. A když bych se teda měla trošku podívat na tu anotaci, na ten děj, tak v podstatě jde o to, že tu máme dvě ústřední hrdinky, tak bych to pojmenovala. Jedna je autorka Grey. Ona
Když se stalo něco strašného v dětství, nějaký děsivý zločin a chce zapomenout a asi se jí to pořád nedaří a ona je velmi cílevědomá autorka. Přijímá práci jako chráněnka Laury, vlivné knižní blogerky a ženy uznávaného spisovatele. Lauřiny kontakty by mohly Grace splnit její autorské sny. Na první pohled se zdá, že tam je všechno dokonalé, že, že to manželství mezi tou blogerkou a tím jejím manželem spisovatelem je naprosto bezchybné, ale samozřejmě většinou není všechno za to, co se třpití, takže se tam na povrch budou vybobtnávat různá děsivá tajemství. Ty ženy mezi sebou tvoří nějaké pouto, utíkat před minulostí je nebezpečná hra a ti, co ji prohrají, můžou i zemřít. Jo. Takže vidíte, že já vlastně nevím, o čem to bude, ale trošku to na mě už napůsobí i jako ví o tobě. V tom smyslu manipulace, psychohra, nějakým způsobem trojúhelník a neříkám, že milostný, ale spíš takový jako vztahový. Těžko říct, ale těším se na to a jak je ta manželka knižní blogerka, tak to jsem zvědavá, jak to tam bude zpracováno. Potom tady mám knížku Dům panenek, což je druhý díl ze série Melancholie. My máme doma první díl, ale ještě jsem ho nečetla. Já jsem od tohoto autorského dua, jsou Švédi, a tak to vypadají, dva kluci, a četla knížku Vraní dívka. To je trilogie, která má nádherné obálky, velmi děsivé obálky, fakt ty obálky dokážou nahnat strach podle mě. A já jsem tehdy na to byla úplně maximálně nalákaná, protože jsme byli v knihkupectví a teď prostě. Že to je tak strašně krvavé a tak strašně strašidelné, že to není pro slabé povahy, že to je jenom pro někoho, že to je prostě úplně šílené. Tak jsem si říkala, paráda, konečně knížka pro mě. A ona se z toho vyklubala taková zvláštní detektivka. Takže jsem potom nepokračovala, ale jako ta knížka měla něco do sebe, já si chci přečíst už taky roky znova a dočíst tu sérii, ale tehdy na mě teda ten marketing zapůsobil neuvěřitelně, že fakt jsem na to naletěla. A možná to pro někoho bude, ale věřte mi, jako strašidelné a tak, ale věřte mi, že tehdy já v nějakých těch, já nevím, kolik mi bylo, 17, 18, když jsem to četla, možná i míň, tak úplně nesouhlasím s tím, co je na té obálce. Ale jako knížka to byla zajímavá, taková hodně špinavá, surová. A myslím si, že něco podobného bude i tady. Já teda samozřejmě napřed budu číst ten první díl, ale tady tento se soustředí na takovou tu špínu ve společnosti a na společenská témata, která jsou důležitá a závažná, ale taky zůstávají tak nějak pod pokličkou a není jim věnovaný dostatečný prostor. A když bych měla říct kousek té anotace, napínavý thriller o sociálních vrstvách, již existenci většina společnosti raději ignoruje. Tento mezinárodní bestseller je hlubokým ponorem do světa obchodování s lidmi a erotického průmyslu, ale také příběhem o nehynoucím přátelství a naději. My tu máme dvě 16-leté dívky, Novu a Mercy. Budou nejspíše zapleteny s osobou, která se říká Puppet Master a on využívá falešné identity, aby od mladých dívek získávali jich fotky a nahrávky. Takže uvidíme. Já jsem si tou knížkou dneska listovala a opět je to prostě jiné. Je to úplně, úplně jiné než většina knížek, ten styl psaní, jak ty kapitoly se jmenujou. A pro mě tady tahle dvojice autorů píše svým způsobem experimentální knížky. Ale těším se na ně a hlavně chci si znova přečíst tu Vraní dívku a pak dočíst celou tu sérii. Jen třeba jako, co jsem si četla ten začátek. Vlak, počkejte, ne, to byla, kde to bylo? Já jsem tady někdy četla, že jsem si říkala, to vám chci ukázat. Počkejte. Tak. Smrt není černá jako věčná noc, ani bílá jako světlo v tunelu, je šedá jako metalíza vyrobená v Německu a uspůsobená pro vysokou rychlost. Jasně, je to jedna věta, ale tím, že jsem četla tu Vraní dívku, tahle věta to asi nedokáže úplně demonstrovat, ale ta knížka je prostě napsaná trošku jinak. Jak jsem říkala, nebo spíš ten jejich styl psaní je trošku jiný. Pro mě experimentální. Ale líbí se mi, že jsou takový jako surový, strozí a i když jsem od Vraní dívky čekala daleko větší násilí, jakože fakt daleko, tak ta knížka vybočuje z řady, ale je taková na jednu stranu divná, ale já to teď jako nemyslím hanlivě, spíš naopak. Ale s tím jde ruku v ruce, že se nebude líbit všem a já si až po tom druhém přečtení vlastně musím ustředit, jestli mě se líbila nebo nelíbila.
jako asi spíš líbila, ale uvidíme, no. Tak to byla teda Dům panenek. No a potom tady mám knížku od paní autorky, kterou asi všichni znáte, a je to Jako hvězdy v temné noci, kdy Jojo Moyesová, tady vidíte koníka, tady v té knížce budou koně hrát velmi významnou roli a Jojo miluje koně, ona je nadšená jestkyně, fakt jako koně jsou obrovskou součástí jejího života. Ta obálka je moc krásná mimochodem. Jojo si tady pro tu knížku taky vybrala skutečnou událost, nebo spíš to, co se dělo ve 40. letech, nebo spíš ono se to dělo díl, ale tahle knížka je zasazená do 40. let, kdy fungoval takzvaný, já jsem to samozřejmě zapomněla, ano, koňská knihovna, koňské knihovny, a tam jde o to, že hlavní hrdinka spolu ještě s dalšími ženami, tuším, že jich je 5, oni jezdí na koních a takto rozváží literaturu, knížky různým lidem v Apalačských horách. Paní autorka na konci taky, když vysvětluje, jak se k tomu dostala, proč je to pro ní důležité, že ta knížka je pro ní srdcovkou, velkou srdcovkou, možná úplně pro ní tou nejmilejší knížkou, kterou napsala, tak ona tam taky jo, píše, že prostě koně a knížky a to prostředí, ve kterém se ta kniha odehrává, tak i v současné době nádherná příroda, úplně úchvatná příroda, ale velmi chudá oblast. Takže tady napříč tou knížkou ta kniha bude protkána láskou ke knížkám, životními příběhy, osudy, protože ty hlavní hrdinky samozřejmě budou potkávat různé lidi a bude určitě podle mě i třeba smutná, jo, nebo nevím, já se na ní moc těším. Je to zase něco úplně jiného, protože něco takového jsem vůbec nečetla. Těším se úplně nejvíc na ty koně a na tu nádhernou přírodu a na ty knížky samozřejmě. Takže Jako hvězdy v temné noci. Tak a teď už se dostáváme k té druhé části videa, která teda už bude rychlejší. Mám tady nákup, který jsem dělala teda, jak už jsem říkala, na Silvestra úplně na poslední chvíli. A jako první tady na mě kouká naše stálice. A to je Tess Gerritsenová. My Tess Gerritsenovou máme doma kompletní, já jsem od ní četla Zahradu kostí a Závěje. Obě dvě knížky plánuju číst co nejdřív znova, nebo aspoň určitě někdy ve svém životě ještě znova, byly úžasné. Zahrada kostí je prostě srdcovka a Závěje jsou super z části survival a vyvražďovačka. A jsou strašidelné, což je pecka. Tess Gerritsenovou máme doma kompletní, tudíž tahle knížka byla jasnou volbou. Mně se moc líbí, že napříč časem, jak jsem říkala, že třeba Liza Gardnerová se graficky změnila, že ty knížky teď vydávají velké, úplně prostě jiné, tak Tess Gerritsenová se stále drží svoji formu, stále vychází stejně. Tenhle typ obálek s tímto fontem stále všechno zůstává stejné. To si cením, protože bohužel teď se to všechno spíš mění, takže to člověkovi v té knihovně tak různě má vedle sebe, když má fakt třeba 20 let starou knihu, tak teď ta nová od toho autora vypadá úplně jinak. Takže u té Tess Gerritsenové je fajn, že vychází stále stejně. A tahle knížka nemá moc dobrá hodnocení. A já jsem právě mamce říkala, hele, tak mám ji koupit, když nemá moc dobrá hodnocení. Ale mamka, no jasně, vždyť ji máme kompletní. A ta obálka je super, taková jako děsivá, strašidelná. A hlavně ten obsah je super, jo. Takže tady bych zase přivřela očka nad tím hodnocením. Tess Gerritsenová, máme jí doma kompletní a ten obsah, ta anotace je prostě úžasná. Zní mrazivě a strašidelně. Uvidíme, co se z toho vyklube, ale jak říkám, moc dobře hodnocená ta knížka není. Máme tu hlavní hrdinku, která se jmenuje Ava. A jí se stala v rodině nějaká obrovská tragédie a tak ona, znáte to, takový ten restart, chce začít znova nebo aspoň na nějaký čas zmizet, tak nějak se zpamatovat. Takže si ona pronajme domeček na odlehlém místě u moře a tam asi začne jako strašit. Tam v minulosti mizely holky a nejspíš tam bude duch toho původního majitele. Tak teď jako otázka, jestli ten duch původního majitele třeba byl v životě vrah a teď nějak po té hlavní hrdince půjde, nebo tam bude něco úplně jiného, já nevím, ale moc se na to těším a ta anotace je prostě skvělá. Takže Temný stín noci. Potom tady mám knížku Sériový vrazy, o které jsem si vlastně na Instagramu a jsme si měnili hlasovky i s Eduardem Birkem, mým prostě úplně úžasným, moc oblíbeným youtuberem, zbožňuju ho.
Já jsem mu právě psala, že ta knížka by se mu, myslím si, mohla líbit, i když ta knížka je hodně stručná. Já jsem si ji dneska četla a nedá se třeba srovnat s knihami od pana Drbohlava, které jsou fakt jako detailní, takové profi až jako vědecké. Na druhou stranu tahle knížka je možná přístupnější, dostupnější, zábavnější a pro lajky, tak je, vlastně jako jsem taky lajk a mám doma knížku od pana Drbohlava, nebo knížky, ale třeba lidem, kteří se do toho nechtějí tolik ponořit, kteří nechtějí tolik bádat v mysli vrahů, kteří si jen tak jako něco chcou přečíst, co se stalo. A tady napsané 15 příběhů, které otřásly světem, to není úplně pravda, je to spíš 15 kapitol, těch příběhů je tam více. Ale právě ty kapitoly jsou to, co mi na té knížce přijde úplně nejskvělejší a nejzajímavější. Já vám je přečtu. Počkejte. Vrahové rodin, vánoční vraždy, vrazi kanibalové, sexuální devianti, mladí sérioví vrazi, vrazi v přestrojení, sériové vražitkyně, nejproduktivnější sérioví vrazi, charismatičtí vrazi, psychotičtí vrazi, vrazi s tajemstvím, vraždící páry, vrazi, kteří si přáli zemřít, první americký sériový vrah, vražda na drogách a potom ještě bonusová kapitola nejznámější vrazi z nenávisti. Pod každou tou kapitolkou máte více příběhů, není to třeba, nevím, 10 příběhů, to ne, ale takové 2-3 většinou. A ta knížka je napsaná takovou jako zábavnou formou. Pan autor se občas snaží být i takový ala vtipný, což já třeba úplně nemusím. Já nemám ráda jako kombinaci hororu, napětí, thrilleru, vražd a humoru. Já to prostě nemám moc ráda. Já jsem radši, když se to drží na takové té vážné, temné notě, plné zla. A nicméně ta knížka je napsaná čtivě a ty kapitoly nebo spíš ty příběhy těch vrahů jsou velmi krátké, což na jednu stranu vede k tomu, že to ocípá, ale na druhou stranu to není tak jako detailní, je to fakt stručné. Já jsem si předtím, než jsem začala točit tohle video, přečetla příběh Teda Bundyho a potom ještě Amityville, jak tam vlastně došlo k tomu masakru, k tomu vyvraždění rodiny. Že já jsem to teďka měla hodně naskoumané skrz ty Warrenovy, protože oni to vyšetřovali, takže jsem se dívala i na dokumenty a tak. A tady ten příběh je na 2 stránky necelé a je to fakt hodně, hodně moc stručné, ale zároveň asi většině lidí to bude stačit. Máte tady více známé příběhy, viz třeba ten Ted Bundy, a nebo méně známé příběhy, které třeba vůbec jste nevěděli, že se staly. Já z té knížky jsem stále nadšená, stále se na ně moc těším. Je zajímavá, je velmi zajímavá, jen teda upozorňuji na to, že je stručná, takže je to spíš tak jako, teď to řeknu blbě, k pobavení. A když vás něco zaujme, tak třeba vyhledávat pak na internetu. Dá se říct, že mi vadí jen jedna věc a ta mi teda fakt vadí, nejsou tam fotky. Já bych ocenila, já tam nepotřebuju fotky mrtvol nebo fotky z místa činu, já bych strašně ocenila, kdyby vždycky u té kapitolky, která se věnuje nějaké tomu vrahovi, aby tam byla jeho fotka. Protože Ted Bundy, vy tam máte napsané, že byl charismatický, krásný, že na něho letěly baby, ale není tam jeho fotka. Já bych ho chtěla vidět, no, tak podívám se na něho, že jo. Najdu si ho na internetu, ale to je takové to, že já, když tu knížku budu číst, tak plánuju si ty vrahy vyhledávat, abych viděla, jak vypadají. Ale mohly tam být, no. Ale jinak teda jsem z ní stále nadšená, jen ty fotky mi tam asi budou chybět, no, takže to budu dohledávat. Potom jsem koupila knížku Němci, a protože jsem četla Zuzaně Dech, ze kterého jsem nebyla tak nadšená jako většina internetu a mé mamce se nelíbila ta kniha moc vůbec. Nicméně Němci, a koupila jsem to, uvidíme, fakt ten styl psaní, takový velmi strohý, až jako studený, takový mužský, to se mi tady líbí, jak je to vzadu napsané, že to je takové strohé, žádné popisy, nadbytečné, a jde se k věci rovnou. No, tahle knížka bude tak jako napříč 20. stoletím a ta válka tu bude taky, ale dle komentářů na databázi tady bude jenom tak jako, že nebude tu moc věnováno prostoru a příběh jedné rodiny. No, mohla bych to rozvést víc, ale asi není třeba. Já jsem na to zvědavá, jsem zvědavá hlavně na to, jestli se mi to bude líbit víc než Zuzanin dech. Bohužel mám paperback, protože hardback už nešel koupit a až jsem ji vlastně koupila, tak mi došlo, že třeba někdy přes bazar nebo tak bych ji mohla mít jako hardback. Tak nakonec mám paperback, já mám vždycky radši hardback, ale tak co se dá dělat. Takže Němci. Potom tady mám knížku Neber to jídlo tak vážně, což je skvělá kniha. Na jednu stranu by člověk mohl říct, že je to jako tak trošku škoda papíru, nebo spíše, no, tak jsem to řekla hnusně, jako ta knížka má v sobě hodně
bílého místa, jako není to knížka, která by byla popsána tak, jak jsme zvyklí. Nevím, teď jestli mi rozumíte, co tím chci říct. Prostě já si myslím, že je taková jako, neže jednoduchá nebo prázdná, ale na jednu stranu člověk, když ji listuje, tak si říká, mohlo tam toho být víc třeba. Ale já mám moc ráda profil na Instagramu To jídlo a tahle knížka je zase taková trošku jiná knížka o zdravém životním stylu. Vy tu máte třeba recepty, ty recepty jsou super, ale máte tu hlavně super jako tak tipy a rady, nebo spíš věci, které tam někde vzadu v hlavě máme, ale třeba na ně zapomínáme, protože dnešní svět, který je posedlý dokonalými těly, různými dietami a tak dále, tak zapomíná na takový ten selský rozum, na takovou tu vyváženost. Já bych tuhle knížku doporučila všem, kteří mají trošku jako třeba i problém s jídlem, protože ta knížka, ona nemá za cíl vás jako přinutit zhubnout nebo vám říct, jak zhubnout. Spíš má za cíl ukázat vám a přiblížit vám zdravý vztah s jídlem. Třeba já jsem si jednu chvíli říkala, jestli tu knížku jako budu kupovat, jestli mi nestačí podívat se na ten Instagramový profil, ale já mám prostě ráda všechno v pevné podobě a rozhodně nelituju, že jsem si tuhle knížku koupila, jsem za to ráda. Ale doporučila bych ji především lidem, kteří tak nějak by potřebovali třeba si urovnat trošku s jídlem vztah a nebo jako nekupujte si to vyloženě jako kuchařku, protože tolik těch receptů tu není, ale podle mě tahle knížka je fakt velmi důležitá a tohle je prostě téma, o kterém bychom se mohli bavit daleko, daleko déle, tak třeba až jednou jakože přečtu, tak ji tady zase vytáhnu. Takže doporučuji všem, kteří se nějakým způsobem zajímají třeba o zdravý životní styl a hlavně o to, jak jíst tak nějak normálně. Pak jsem dokoupila sérii tady Zlomenou zemi, toto je třetí závěrečný díl, jmenuje se Kamenné nebe a tohle je vlastně sci-fi fantasy, něco takového. A je to třetí díl, takže tady nebudu moc nic říkat, jen jsem ji chtěla mít doma kompletní. Jsem zvědavá, jestli se nám bude líbit, jelikož to asi nebude úplně jako jednoduchá série. Bude to čtení, na které bude potřeba se trošku jako více soustředit. Nevím třeba, jestli se to bude líbit mojí mamce. Uvidíme. Ale já to ráda zkusím. Mě na tom láká hlavně to, že je tam do toho zamotané to post-apo a ten konec světa. Dneska jsem si četla pár ukázek, ta knížka je napsaná zajímavým stylem. Je to vlastně v přítomném čase a je to trošku takové jako zvláštní. Ale já jsem čekala, že to bude zvláštní. Takže uvidíme, jak se mi to bude líbit, ale těším se na to moc. A opět četla jsem si poděkování a taky, ta knížka má za sebou silný příběh, kdy paní autorka ji psala, když jí umírala maminka. No a to nemohla být tak stará maminka, protože paní autorka je ročník 72, takže to jako, no, takže tam psala, děkovala tam i lidem z hospiců a tak dále a mně se tam právě, nemůžu říct, že líbilo, spíš mi to přišlo strašně smutné, ale ona tam píše, že když z té knížky ucítíte smutek, tak fakt byla smutná, když tam ucítíte vztek, tak je to fakt takový ten pravý vztek, zároveň když je tam láska, tak je to pravá láska. Tudíž paní autorka do toho obtiskla obrovský kus své duše a svého srdce a dala do toho prostě kus sebe a své emoce. A to se mi velmi líbí. Takže já se na tu sérii těším. No a poslední knížka, kterou vám tady dneska ukážu, tak to je knížka Zrcadlový muž od Larse Keplera. Tuším, že to je 8. díl v té sérii. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ano. Je to 8. díl a mně se tady líbí. Má výjimečný cit pro fyzickou krutost a jeho schopnost ponořit se do mysli psychopata je opravdu šokující. Líbí se mi tohle. No, a četla jsem si začátek a musím říct, že jsem nadšená. Vy se v anotaci dočtete, že zmizí 16-letá dívka, o 5 let později je nalezeno její tělo. Dokonce se najde i nějaký svědek, ale ten svědek je nějaký úplně mišuguje, psychicky nemocný a není nějak schopen vypovídat, nebo je to tam nějaké komplikované. A bude tam zhruba o tohle, jo, stručně řečeno. Já jsem si četla ten začátek, který vypráví, vlastně vrací se do minulosti. Vy tam tu 16-letou holku máte ještě živou, ale jste svědky toho, jak byla unesena, potom jak byla vězněna, pak předpokládám i zabita. Já jsem se dostala jenom k tomu únosu a k tomu věznění a musím teda říct, že to je taky docela jakože surové.
A ty věty jsou taky tak jakože zvláštně strohé, ale funguje to, takže mě ten začátek velmi líbil, ale zrovna tuhle sérii bych ráda četla po pořadě, takže k téhle se dostanu prostě až někdy za pár let nebo za pár desítek let, těžko říct, ale mám ji doma, takže doufám, že nám Lars Kepler sedne. Chvilku jsem si říkala, tak mám ji kupovat, když jsme to ještě nečetli, ale pak jsem ji koupila. Já špatně odolávám knížkám. Tak a jsme na konci videa, takže já vám moc děkuju za pozornost, budu se těšit na všechny vaše komentáře, cokoliv budete chtít, napište mi, doufám, že se máte hezky. My teďka půjdeme s pejskama ven a opatrujte se a budu se na vás těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj!